Michale, ještě si troufnu jednu věc, protože vím, že byla taková myšlenka, že David, váš nejmladší syn, by se mohl s maminkou a jejím novým partnerem odstěhovat někam, že měli takový jakoby plán, ale pak nějak vy jste úplně nesouzněl s tím, tak jak to dopadlo? No tak nesouzněl, dneska používáte taková jemná slova. Ne, zase se vyděsil k smrti, protože ona by z něj udělala muslima. Oni se chtěli odstěhovat někam do toho islámského světa. A já jsem si představil tu věc, ne, že bych proti ním něco měl, já jsem v tomhle tom až tak jako protivně liberální, jo, ale přece jenom mít svého syna nejenom úplně v jiné kultuře, v té islámské, protože její manžel je Turek, tak jsem si říkal, to ne, tak to byl jeden moment, ten kulturní. Ten horší ale, ten na prvním místě by bylo, že bych ho vlastně ztratil, jo. A to jsem si říkal, tak já jsem ochoten lecos, ale toto ne, jo. Tady jsem se zatvrdil. A vyřešil jsem to jednoduše způsobem, který jsem nikdy předtím neužil, že během toho jednání, kde byla přítomná Leila i ta její advokátka, která to jakoby zařizovala, tak se jim položil otázku a paní advokátko, jak vy byste se zachovali, kdyby vám chtěli odtáhnout dítě na jiný konec světa. Teď začala jako pokoktal, jo, vám by to nevadilo. No já bych, no já jsem žena, že říká, ne, no ne, to gender přestal platit, jo. A tak jsem se sebral, stal jsem a začal jsem odcházet přímo z rozjednaného jednání. Jako ve filmu, neotočil jsem se, oni obě ty dámy vyběhly za mnou a furt za mnou běžel, už jsem byl na malostraňáku. A neotočil jsem se, to znamená, že jsem skrečoval to jednání normálním regulárním odchodem uprostřed a oni viděli, no s tímhle nic nepořídím a celý se to zbalilo pak, no. Já totiž jsem zaregistrovala tu myšlenku, že by se měli stěhovat do muslimské země, ale ne tu náboženskou otázku. Myslíte, že by vložně chtěla, aby konvertoval? Ne, to určitě si nemyslím, ale když v tom prostředí žijete, vemte si, že jdete do školy, no a tam to celý jede, že oni jsou hodně nábožensky založený a vůbec proti tomu nějak jako nechci vystupovat, ale je to prostě jiná kultura úplně. A speciálně ty jejich školy velice jako vedou ty děti nábožensky, jo. Tak to jsem si říkal, no tak co s tím, já jsem syn evangelického faráře, tak najednou dojde k velikým různicím, tak asi to ale nebyl ten nejhlavnější důvod, určitě nejhlavnější důvod, že bych ho ztratil, jako no. A takže teď je to tak, že máte střídavou péči, je to jakoby 50-50? No, tak střídavá není, to si jeho vydobila, že ho bude mít jako ona, ale já si ho hodně beru, jo. Takže ono to... Někdy to tak vypadá, někdy ho mám opravdu hodně, protože taky má 4 děti, že jo, tak on to někdy pomůže. Davidek je se mnou rád, není v tom žádný problém, nemáme vůbec žádný problém. Proto si beru i její jiný děti. No, to je to úplně paradox. To je hezký.